Ty to nenatáčíš? Natáčím, debile. Natáčím, tady mám, vole. Víš to? Aha. Takže, jak vypadá naše cesta do školy? Bude to trvat autobuse. Tak můžeme Ze školy do... Jo, dobré, kámo. Sice teďka je vůbec nic nevidíte, ale nevadí. Jo, dobrý ho. Ne, díky, nechci už další. Takže bude to trvat další půl hodiny. Kolik je, počkej? Teď koukejte, kolik je. Je 13:41. Takže za 4 minuty nám to jede. Takže, no, další možná učí Kanda, no. Tak já vám to tady zatím střihnu. Blížku už jsme tady zase. A tam Učí Kanda. City Park. Bavorák. A tam mám bíháme v tom prvním. Jo? To navštívit. Tak pojďte. Mám navštívit. Má pěkný fáru, ale. Tady bude sama učí Kanda. Spíš to lidíčky. Tady bude sama učí Kanda. Pište lidi, festival, vytýkačku nebo máme jít plnou? Pište lidičky. Ty jsou papelníci, tam v tom bydlí nějaký cigáni. Tam bydlí cigáni. Takže zatím tam budem, až tam budem. Jo, mám je ukázal s tím tady jsem tady s kamarádem. Už nechtěla vidět na YouTube, ale čau. Nebo já si to potom vystřihnu. Takže jsem tady vlastně s kámošem. Jak se jmenuješ? Král. Nezávislá. Ne. Není. Vůbec lidičky, vůbec. Ne, ty vole. Ne, nejseš závislá. Nejseš. Koukejte, jsme dneska vystavili na obědě v jídelně. Jo, koukejte na ten dlouhý banán. To je dlouhý banán. A prostě jdeme na otěram. Počkej, jak měl zaklít. Zaklít mi ho. Teď mi ho, co? Tak. Nemůžeš jako si to... Počkej. Tak vy se zase připojím. Tak lidičky, už nás zbývá jenom kousek na to. A koukejte, jak daleko jsme ušli. Já mám lepší Moc daleko šel. Má Huawei. Jo, ale zase v Samsung je nejprodávanější mobil. Ale Huawei byl druhý, to si mohl slyšet včera. Teď jo. Ale Samsung je nejprodávanější, to si pište lidičky. Hele, lidi, ještě dneska můžete napsat, já dneska svátek. Hej. Já dneska svátek na narozeniny. Co? Já dneska svátek na narozeniny. Aha.